Vítám vás všechny na dnešním vysílání. A to, co mám pro vás dneska připravené na povídání, tak je téma tajemství dětské duše, tak jak jsme to nazvali, poodhalte skrytou část ledovce. To, co mám pro vás připravené, je povídání o tom, jak chování, které vnímáme u dětí, má nějaké hlubší roviny, ke kterým, když se dostaneme, tak nám to mnohem víc pomůže se přiblížit dětem. Dětem to mnohem víc pomůže cítit se vnímané opravdu a že jsme na jejich břehu. Tudíž to mnohem víc usnadní vzájemnou komunikaci, vzájemné dorozumění se a pomůže to dítěti s tou výslednou, případnou změnou chování. Protože to je to, s čím myslím, že jako rodiče máme největší obtíže. Takže tím dnešním příspěvkem bych ráda přispěla k tomu, aby mezi dětmi a rodiči byla komunikace snazší o tom, co děti potřebují a tím pádem mohly být spolu spokojenější a ve větším klidu. Což myslím, že právě v téhle době covidové a blížící se vánoční se velmi hodí. Takže děkuju moc, že jste teďka účastní, ať už se díváte v tuto chvíli se mnou, za což budu ráda, že se nebudu cítit osaměle před tou placatou obrazovkou, anebo se díváte ze záznamu, tak vám moc děkuju za důvěru, že se připojujete a nechť vás to inspiruje. Moc taky děkuju za důvěru ze strany projektu Dělám, co můžu a ze strany psychologie.cz, které mě podpořili, našli a podpořili v tom, aby tenhle příspěvek mohl vzniknout. Tak díky za důvěru. Tak. A ráda bych se vám představila. Já tady tak trošku budu klikat, abych měnila nějak to pozadí. Technika není moje primární silná stránka, ale budu se snažit s ní maximálně vyjít. Abych se představila, moje jméno je Alena Vávrová a jsem dětská psycholožka, psychoterapeutka. Pracuji s dětmi, s dospívajícími, s rodiči, s celými rodinami, ale mými cílovými klienty jsou děti. To znamená, že se snažím různou částí systému podpořit tak, aby ve výsledku dětem bylo doma lépe. A tak to je moje část práce, které se věnuju. Mám soukromou praxi v Praze, úplně naplněnou soukromou praxi v Praze. A druhou částí své pracovní mise se věnuji vzdělávání dětských terapeutů, protože to, jak pracovat s dětmi, se tady u nás v České republice zatím učí jenom velmi málo a je to oblast, která se stále rozrůstá, takže do ní investuji svoji energii a hodně mě baví. No a největší mojí školou jsou moje vlastní děti, dva chlapci a moje rodina, můj manžel, kde se učím nejvíc o tom, co vlastně děti potřebují, jak s nimi komunikovat. A nejvíc pokusů, omylů a nejvíc poznatků, které opravdu fungují a ověření toho, co funguje, a tak dostávám v této škole. Než se pustím do povídání, tak jenom technicky, abychom si ujasnili, já v tuhle chvíli budu povídat přibližně hodinu, nevím, jak se rozpovídám, to se ještě uvidí, ale budu se snažit dodržet přibližně hodinu a pak bude prostor na vaše dotazy. Takže pokud budete mít dotazy, pište je do Messengeru, mí spolupracovníci se budou snažit mi je přeposílat tak, abych se k ním dostala, pak je budu číst a budu se snažit na ně odpovídat. Takže to je cesta, která nás teďka čeká. Tudíž nebudu reagovat na dotazy teďka v průběhu, ale po tom mém povídání přibližně hodinovém se k ním dostanu a budu se vyjadřovat k ním, co vás napadne. Takže takhle jsem tady teďka pro vás. Tak, já už se pustím do tématu. To téma, které mám pro vás připravené, je téma, které vlastně jde za chování dětí. A když si uvědomíme, jak na děti reagujeme, co nás u dětí dráždí, co nás vyvádí z míry, nebo k čemu se vztahujeme u dětí velmi často, tak je to právě to jejich chování. Vnímáme, že dítě se chová tak nějak jinak, než očekáváme, jinak, než je v uvozovkách normální, jinak, než je norma pro tu danou situaci. Takže dokud to dítě nějakým způsobem jakoby zapadá do toho, co očekáváme, chová se způsobem, který je pro nás přijatelný a pro naše okolí přijatelný, tak většinou mu té pozornosti zas tak moc nevěnujeme, pokud nemáme vlastní impuls k tomu. Ale jakmile chování dítěte začne být jakkoliv
nepatřičné podle toho očekávání, norem a tak dále, nějak nás to dráždí, tak vlastně naše taková primární reakce je to chování nějak usměrnit, regulovat, zamezit mu. Takže takové typické reakce jsou chovej se jinak, dělej něco jinak, něco zastav, něco zvýrazni, něčemu zamez. Jo? To je naše první reakce, protože naše první reakce se týká toho, že to chování nějakým způsobem má tendenci nás vlastně ohrožovat na našem klidu, na naší pohodě. Takže naše reakce je zastav to chování. A ono ne vždycky to funguje. Někdy jo, někdy řeknu, stiš hlas, mluvíš moc hlasitě a dítě se stiší. Na chvilku. Pak někdy pokračuje dál, protože jeho vnitřní pnutí k tomu z nějakého důvodu mluvit hlasitěji je silnější než moje potřeba ve světě toho dítěte. Takže to zkusím ještě jednou. A naše taková nějaká jako přirozená reakce je zesilovat náš tlak, opakovat to, pak někdy saháme po výhruškách, po trestech, někdy po odměnách, hele, prosím tě, když už se konečně stišíš, tak já ti teda tu pohádku ještě pustím a tak dále. Vlastně zesilujeme tlak, aby chování toho dítěte šlo směrem, který nám by vyhovoval. To je naše přirozená reakce. A dokud vlastně jako se nesnažíme trošku nainvestovat víc, než je nám takhle přirozené. A ono to někdy funguje a někdy nefunguje. Když jsem přizvala do tohohle povídání metaforu ledovce, kterou vám postupně víc poodkryju, tak si můžeme představit, že metaforou chování, které opravdu se povede takhle rychle usměrnit, jsou jenom takové jako plující kusy ledu po ledovém oceánu, a po vodě, po moři. To znamená, že zkusím žduchnout do toho ledu, který vidím ze zhora, a on se opravdu pohne. Nemá žádnou moc velkou hloubku, není nějak zpevněný z hlouby a ono to zafunguje, on se pohne. Tak to samozřejmě zkusíme. Jo? Ale jakmile jednou do toho ledu žduchnu a on se nehýbe, nebo se za chvíli zase vrátí, znamená to, že nemá smysl se vyčerpávat tím, že budu zvyšovat hlas, říkat to po druhý, po třetí, po desátý, vyhrožovat tresty, udělovat tresty, slibovat odměny a tak dále. Zkrátka to chování vyvírá z nějaké větší hloubky a dokud já se té trošku větší hloubce nepovinuji, tak to chování buď se nezmění, anebo se obrátí v jiné chování, které má podobný účel, podobný význam, směr, přináší to podobné tomu dítěti. Takže jsme za chvíli v těch stejných vodách. Takže když tady přivolám tu naši metaforu ledovce, tak já se akorát musím posunout tak, abyste to dobře viděli. Doufám, že teďka to dobře uvidíte. A ještě ne. Tak. Pardon, já než to tady chytím. Tak teď natruc. Teďka jsem to hezky připravovala pro vás. A teď natruc, to nefunguje. Nevadí. To, co vám se budu snažit popisovat, tak je ledovec, který... Pardon. No, třeba to naběhne. Ledovec, který nám vlastně ukazuje ten povrch. Ukazuje nám povrch, který se objevuje nad hladinou vody. A to je to, co my vidíme. Chování je v podstatě to, co můžeme natočit na kameru, vyfotit, to, co můžeme natočit na mikrofon. Je to to, co je zjevné, to, co je viditelné, to, co je slyšitelné. A když se vztahujeme jenom k tomu samotnému chování, tak vlastně se vztahujeme k něčemu, co je takový ten největší povrch. Je to ten vyčnívající vrchol nad vodou. A to je málo. Pro ty děti, když se vlastně k ním takhle vztahujeme, tak je to jako, když na ně voláme z druhého břehu. Oni se v tu chvíli můžou cítit přehlížené, můžou se cítit nevnímané, protože vlastně na ně voláme z dálky, jako kdybychom nevnímali, co se v nich skutečně děje.
Takže je to jako, když opravdu stojíme na druhém břehu a nejsme na jednom břehu, nejsme na jedné lodi. Takže to, co vlastně, čemu nás to vede, je zesilovat, protože se snažíme jakoby dovolat na ten druhý břeh. Ale v tom dítěti to zesiluje pocit, on mě prostě vůbec nevnímá, on mě normálně nerozumí, on mě nebere vážně. A to zesiluje vzájemné mínění se a zesiluje toto nedorozumění. Jo? Takže proto stojí za to a jít o kousek dál. Tak. Když si představíme takové typické chování, které nás může různým způsobem dráždit. Takové chování je, když dítě křičí nebo mluví hodně nahlas, bouchá do věcí, když sedí v koutku a nehraje si s ostatními dětmi, když rozmazává barvu po koberci, a když se sourozencem hádá a nadává mu prostě a tak dále. Jo, nepřeberný množství chování, které známe z každodenního života a které nás různým způsobem dráždí a potřebujeme na ně nějakým způsobem reagovat, protože že nám nevyhovuje, je pro nás nějak nepříjemné, nepřijatelné. Co s tím dál? Já si budu brát, našla jsem si takové dva příklady, které mě budou provázet tím povídáním a ráda bych vás vyzvala, abyste si našli váš nějaký příklad, nad kterým se vám bude dobře přemýšlet ze života vašich dětí nebo klidně samozřejmě vás samotných, partnera, protože to, co si budeme povídat, nebo to, co si tady povídáme, samozřejmě není jenom o dětech. Platí to i na dospělé, platí to na rodiče, na jejich rodičovské situace, na všechny možné lidské situace. Ale u těch dětí jsme více bezmocní. A ta bezmoc nás pak vede do větší agrese, většího tlaku nebo úniku z té situace. Takže zvu vás k tomu najít si nějaké chování vašich dětí ideálně nebo jiných dětí, jiných lidí, se kterým si nějak nevíte rady, které se cyklí, opakuje, jste v něm nějak bezradní. A s tímto chováním teďka budeme procházet tím naším povídáním. Tak, mě mrzí, že ten ledovec vám tady hezky neukazuje, jak jsem doufala. No, vidíte, nevadí, já se ve zní poradím a pak vám to případně. Stačí pohyb světla a už to nefunguje. Nevadí. A já vám to případně pak nazdílím na Facebook a ty snímky jako takové. Takže já jsem si připravila pro vás dva příklady, které nás budou provázet. A ty příklady se budou týkat. Jeden ten příklad bude děťátko, které bije svého sourozence, starší sourozenec bije mladšího, velmi běžná situace tam, kde žijeme s dvěmi dětmi a více dětmi samozřejmě. A druhý příklad bude chování děťátka, když tohle si můžeme představit, jako že je menší, tak to druhé bude u dětí, které už jsou starší, kde to taky známe velmi dobře. A to znamená dítě, které tráví víc času u počítače, než by se nám líbilo, hraje počítačové hry. Takže dvě chování, u kterých si myslím, že spoustu rodičů vystřílí spoustu svých energetických nástrojů a vytváří spoustu konfliktů doma, kdy opakujeme, nech ho bejt, zase ho mlátíš, přestaň, ještě jednou, tak půjdeš a u těch počítačových her, tak to si umíme představit, tam je to samé. Takže výzva je, to jsou mé příklady, vy si najděte svůj. Výzva je, co s tím můžeme dál. Takže zkusíme říct jednou, nefunguje. Tak zkusím se zvědomit svoji vlastní situaci a nepokračovat ve vybíjení svých vlastních nástrojů. A to, co vlastně nám, to, co každému chování dává energii a směr, jsou naše emoce, naše prožívání. Takže když byste viděli teďka ten ledovec, který jsem si provázal, no tak ještě takhle nakloním teďka, tak to uvidíte. Tak já zkusím takhle naklonit. Ne, to nefunguje, nevadí. Tak já to budu popisovat a pak vám to pošlu. Takže když si představíte ledovec, vršek ledovce je to, co vyčnívá nad hladinou a to je to chování, ale pod hladinou už se skrývá
prožívání. Takže zkuste si teďka zapojit svoji imaginaci, představit si ten ledovec, kde pod tou hladinou je to, co to dítě zažívá v tuhle chvíli, co prožívá, jaké má emoce, jaké city prožívá. A je to jak na úrovni emocionální, tak na úrovni tělesné. To znamená, co naše dítě zažívá za napětí v těle, ale ty emoce tomu dávají velmi jasný směr a jasnou energii a tomu, jak se pak chováme. Všichni si umíme představit, že když jsme v klidu, tak se chováme jinak, než když jsme naštvaní. Když jsme naštvaní, tak naše chování začíná být výraznější, důraznější, víc zaměřené na to odstranit, co je pro nás nekomfortní a nepříjemné, zaútočit, má to víc agrese naše chování, jsme prudší, rychlejší, impulzivnější a tak dále a tak dále, tak víc chaotický a tak dále. Na rozdíl od toho, když zažíváme třeba strach, tak se zase chováme jinak, víc nás to táhne k tomu nějak se jako vytrácet z té reality, stahovat se, chytat se jistých a pevných bodů a tak dále. Takže každý naše prožívání samozřejmě ovlivňuje naše chování. Nic nového, tohle přeci víme, ale je potřeba se tímhle směrem začít dívat, když nás dráždí chování našeho dítěte a ono nereaguje na naše pokyny. To znamená vlastně ten další, ta vrstva pod hladinou vody, která už není vidět. Většinou je méně zřetelná a u děti neumí, dospělí často také ne, ale děti už vůbec neumí formulovat to, co prožívají, protože ta jejich sebe, reflexe, schopnost se dívat na sebe dovnitř, je dívat se na sebe s odstupem, pojmenovat to, co zažívají, je zkrátka zatím málo vyvinutá. Takže to je málo zřetelné. Ale zase jejich mimika, jejich těla jsou víc vypovídající než třeba u dospělých. Takže se můžeme něčemu domnívat. Takže když vlastně začneme ve chvíli, kdy se to dítě takhle chová, nereaguje moc na nás, tak se zkusíme víc naladit na to, co on pravděpodobně možná teďka zažívá. Co se s ním vlastně děje? Je naštvaný, nebo se něčeho bojí, je v nějakém chaosu, cítí se nějak ohroženě, je mu nějak smutno, je mu něco líto. Jo, často vztek, který působí navenek jako vztek, tak je až druhotná emoce. To, co bývá pod vztekem primárně, tak bývá strach anebo smutek. Ale protože se něčeho bát vytváří v nás takový jako potřebu se ochránit, tak to startuje vztek, odehnat to nebezpečí. Jo? Takže stojí za to opravdu se jako naladit na to víc, na tu rovinu, co vlastně to naše dítě asi zažívá, co se s ním asi teďka děje. A to už vlastně přecházíme z toho opačného břehu, kdy voláme na to dítě okamžitě přestaň, nebo změň svoje chování, dělej něco jinak, tak vlastně přecházíme na ten jeho břeh. A to už samo o sobě je velmi nápomocné, protože to dítě začíná vlastně nás vnímat, že jdeme k němu, máme v něj zájem, začínáme být víc empatičtí. A to samo o sobě dělá velký kus práce mezi námi. Takže vlastně, a ještě chci říct určitě, že pak si to nějak jako shrnout a říct si nějaké konkrétní způsoby, jak s tím pracovat, tak to ještě k tomu určitě dojde. Takže teďka tak jako podrobněji budeme procházet ty jednotlivé vrstvy a pak si to shrneme do nějakého prakticky použitelného nástroje. Takže to, co stimuluje to chování, je to, že to dítě něco prožívá. A to tomu chování dává směr a takovou ten obsah, tu formu, ta forma už pak může být různá, individuální, ale dává to tu náplň toho chování. A hlavně ten směr. Takže když si představíme ty naše dva příklady, co jsem přinesla, a vy si můžete už pomalu přemýšlet o tom vašem chování, co je na povrchu, tak když si představíme to jedno dítě, které jsem říkala, že bije sourozence, mladšího sourozence, to, co může zažívat, může být vlastně strach, že mu brácha zboří výroky z lega, může to být nějaká dlouhodobá frustrace, že brácha překračuje jeho teritorium, jo, vstupuje do jeho teritoria, překračuje jeho hranice. Může to být nějaký dlouhodobý napětí, které se v něm hromadí ve škole, doma, z toho, že je přehlížený rodiči, že na druhé koleji najednou a brácha je ten nejlepší možný hromosvod pro ventilaci toho napětí. Může to být opravdu jako lítost toho, že ztrácí svoje prvenství a brácha za to může, kdo jiný.
Jo, takže to, co to dítě zažívá, pak dává motor tomu chování. Takže to je pro nás hrozně důležitý. Co se s ním vlastně děje, že se pak chová tak, jak se chová. Když si vezmeme ten příklad toho děťátka, to už spíš je dítě, velký dítě, které sedí u počítače a paří, hraje hry, nebo surfuje na internetu, sjíždí youtubery. A vlastně tak jako už přes hranice, už je to na nás nějak moc. Takže to, co se můžeme zkusit položit ta otázku, jako co se vlastně s ním děje v tomhle období, že takhle hodně paří, co asi prožívá, co asi, jak se asi má. Jo, a můžeme možná zjistit, že se cítí vlastně hodně osaměle. Že se cítí osaměle a v tom, v čem je, a na tom počítači, tak tam má partu, tam má nějakou, i když jenom virtuální, ale společnost, ve které se necítí osaměle. Možná se cítí ohrožený tím, co se děje kolem něj, protože doma se pořád rodiče hádají, doma se hodně křičí, doma je prostě nepříjemno a tak se potřebuje někam schovat, oddělit se do nějaký bubliny virtuální, ve který je klid, je tam klid, je tam bezpečno. Možná se cítí hodně méně ceně, zažívá hodně ponižování v tom světě a v tom virtuálním světě je king, tam se mu daří, tam je dobrý, tam mu něco fakt jde. A tak dále. Jo, může prožívat různé věci a od nás už to vyžaduje nejenom ho strčit do nějaké škatule, jasně, paří počítačové hry, znamená to, že, a tím se zase vyrovnat velmi rychle s tím, ale už to od nás vyžaduje určitou jakoby empatickou investici, opravdu se zavnímat to naše dítě, jak on se asi v tomhle období má. Znamená to taky zavnímat jeho nějaký širší kontext života, jak se vlastně má teďka asi ve škole, jak se má s kámošema, jak se má doma, v tom, co se aktuálně děje doma. A může nám vlastně se objevit víc nějaký přístup k tomu, jak on se asi vlastně v tomhle období cítí, jak se asi cítí. Tak to jsou ty mé příklady. Zkuste si představit, jak se asi má to vaše dítě a jak, co vlastně se může možná objevovat zachováním toho vašeho dítěte, které máte teďka na mysli. A zkuste si položit tuhle otázku, co ona si možná zažívá, že se pak chová takhle, jak se chová. To je to prožívání. To je další rovina, která je opravdu důležitá, protože dává, jak říkám a ráda to opakuju, dává motor tomu našemu chování. Takže tam je důležitý si představit, zamyslet se, co by to mohlo být. Tak já se přece jenom zkusím jak to malinko posunout, jestli náhodou ledovec nevyskočí. Nevyskočí, nevadí. No, pošlu to. Tak, nebudu s tím tady hazardovat a experimentovat. Tak. No jo, ale jak se tak stane, že člověk zažívá to, co zažívá? Proč zrovna se má naštvaně, frustrovaně, smutně a tak dále? Tam je pro nás důležitá ta další rovina toho ledovce, který, když si zase představíte, ten ledovec, tady ho mám trochu na rameni, a možná bych si ho promítala na sebe, tak by to šlo. Nešlo, nevadí. Takže když si představíte tu další rovinu ledovce, tak to, co vlastně je pod prožíváním, tak jsou takzvané potřeby. Neboli co je to, čeho se tomu dítěti nedostává, nebo co je to, čeho má málo, nebo jinak, než potřebuje. Je to to, co je pro něj vlastně v tomhle období, v této situaci, tam, kde zrovna životně je, co je pro něj důležité, neboli co potřebuje a má toho buď málo, nebo jinak, než potřebuje, nebo to nedostává vůbec. A zase, když jsme najezení, napití, spokojení, máme všechno, co potřebujeme, tak jsme klidní a podle toho se taky chováme. Když ale to, co potřebujeme, z různých důvodů teďka není dostupné, nebo jenom částečně, tak to stimuluje naše emoce, ty vyvolají to chování, abychom vlastně se o sebe nějak v té situaci teda postarali jinak, když ho není dostatek toho, co potřebujeme.
Potřeba je takové zvláštní slovo, hodně abstraktní, takže jenom, aby jsme si ho zkonkretizovali, o čem to je. Samozřejmě úplně základní, bazální potřeby jsou potřeby fyzické, potřebujeme jíst, spát. Bez spánku je naše chování velmi ovlivněné tím nedostatkem spánku. Když jsme hladoví, žízniví, a když máme silné sexuální puzení, které nemá vybití, naše potřeby sexuální jsou nenaplněné, tak samozřejmě prožíváme velmi intenzivně to, co prožíváme, a naše chování tomu velmi odpovídá. A děti jsou mnohem pravdivější, těžko se jim překrývají jejich skutečné potřeby a jejich prožívání skutečné. Těžko se jim to maskuje. Čím jsme starší a dospělejší, tím líp umíme zakrývat a maskovat. A ty děti prostě to ještě neumí, ty se to učí postupně. To jsou ty základní fyzické potřeby, ale pak jsou samozřejmě strašně důležité různé sociální potřeby, vztahové potřeby, úplně bazální potřeba je potřeba bezpečí. Tak když není naplněná, když se necítím bezpečně, tak se velmi rychle startuje napětí v těle, velmi rychle se startují emoce, které nám to bezpečí jakýmkoliv způsobem se snaží zajistit nebo dát nám ten aktuální pocit bezpečí. A potřeby psychologické, potřeby nějakého vlastního místa, potřeby pozornosti, zájmu o sebe, ale pak i seberealizační, takzvané sebeaktualizační potřeby, abych měla smysl nějak svého života, abych někým byla, něčím byla, abych mohla naplňovat to, co mě skutečně baví, to, co je můj život. Tak to je prostě ohromné množství potřeb, o kterých většinou vůbec nevíme, a tak nějak přirozeně, nevědomně stimulují náš život nějakým směrem. Ale když se to neděje, startují se ty emoce, které to naše chování ovlivňují tak, abychom se k té potřebě nějakým způsobem dostali, nějakou zkratkou. A už vůbec vlastně ten mozek nepřemýšlí nebo není k dispozici přemýšlení o tom, jestli je to dlouhodobě výhodné se takhle chovat, jestli je to pro druhé přijatelné, jestli je to efektivní. Zkrátka jde o rychlou tady a teď reakci, nebo v určitém období reakci. Takže potřeby. Neboli tedy to, co je pro mě důležité, co je pro mě tak moc důležité, že to ovlivňuje moje prožívání a chování. V tomhle místě bych ráda rozlišila dvě slova, a to jsou slova přání a potřeba. Protože děti často říkají, ale já děsně potřebuju ten novej mobil, nebo já děsně potřebuju mobil, jasně že. A slovo potřebuju děti přirozeně spojují s tím, když děsně potřebují velkou krabici Lega nebo děsně potřebují 4 kopečky čokoládové zmrzliny. A často je to spíš přání. Rozdíl mezi přáním a potřebou je takový, že když to, co si přeju, nedostanu, tak je mi to líto, je mi smutno v tu chvíli. V tu chvíli se možná taky trochu zlobím, protože nedostanu to, co chci, ale v podstatě poměrně rychle tato emoce odplývá a je to taková jako malá vlnka, velmi aktuální a rychlá, která v nás proběhne. A když nedostávám to, co si přeju, tak mě to nějak jakoby v tom psychologickém slovníku tomu říkáme, že mě to jako nedezintegruje, neboli nerozpadám se. Můj stav se nezhoršuje. Na rozdíl od potřeb, když nedostávám delší dobu nebo akutně aktuálně nedostává se mi toho, co potřebuji, tak je mi hůř a hůř. Tak moje emoce sílí, moje frustrace sílí, můj smutek sílí, moje zloba sílí a zesiluje se to chování, které mi aspoň náznakově, aspoň chvilkama tu potřebu naplňuje. I když je to absolutně nevýhodné. Takže u potřeby vidíme, tam můžeme prostě otestovat, rozlišovat, jestli skutečně to, co to dítě říká, jestli opravdu potřebuje. Jestli to opravdu potřebuje, tak to, že to nedostává, opravdu mu vytváří horší a horší stavy. Je mu hůř a hůř. A u přání to vlastně poměrně rychle odplyne, to téma.
A nebo se občas vrátí, ale je takové, zůstává jakoby na povrchu, je to ta plovoucí kra. Takže když dítě říká, mami, já děsně potřebuju mobil, tak může to být jenom přání, protože vlastně se bez něj obejde a jakoby ta jeho životní situace nevyžaduje, aby měl mobil. Jeho vnitřní situace to nevyžaduje a sociální situace. Ale samozřejmě už v současné době hodně dětí opravdu potřebuje mobil, protože když se díváme na sociální rovinu tady toho předmětu, tak když dítě chodí do třídy, kde všichni mají mobil a ono zažívá nějaké ponižování, vylučování na okraj nebo nemožnost se zapojit, protože nemá mobil, nemožnost se zapojit do společné zábavy, nemožnost se skontaktovat s druhými, nemožnost si zavolat, aby mohl jít s někým ven, tak samozřejmě je to něco, co už se stává něčím, co ohrožuje ty další sociální potřeby. A je to nějak opravdu jakoby výlučný nástroj pro naplnění té potřeby. Takže tam vlastně to, že to nemá, způsobuje to, že se cítí třeba víc a víc opuštěně, víc a víc stranou, víc a víc frustrovaně a naštvaně na rodiče. A když vnímáme, že opravdu ta záležitost sílí, že ty emoce sílí a že to neustává, tak pravděpodobně to je opravdu něco, co z nějakého důvodu hodně potřebuje. Jo? A ta potřeba samozřejmě není to potřeba mobilu, ale je to potřeba být v kontaktu se svými kamarády, je to potřeba být cítit se normální ve svém kolektivu, je to potřeba cítit se zapojený. A ten mobil je k tomu nějak prostě výlučně důležitý nástroj. K tomu se ještě dostaneme, k těm nástrojům. Pro děti, ale i pro dospělé je strašně těžké přemýšlet o svých potřebách. To je už něco takového hodně psychologického. Vlastně je to součást naší psychologické práce, pomoci lidem, ať už dětem nebo dospělým, vyznat se v tom, co vlastně opravdu potřebují. Protože často, když se toho dopídíme, když opravdu chytneme, co je to, co vlastně to dítě potřebuje, tak už máme téměř vyhráno. Hodně to pomáhá opravdu jít do kontaktu se sebou. Takže když pomáháme dítěti najít, co vlastně je pro něj tak důležitého, že je, tak, v tom, že je takhle rozlobený nebo smutný, co vlastně je pro něj tak důležitého, co vlastně potřebuje, co je to, po čem touží na úrovni potřeby, co je to, co si přeje, ale na úrovni potřeby, tak vlastně hodně docházíme k tomu, co je podstata celé té věci, toho chování. A proto dítě to je něco, jako když skutečně mu jako porozumíme, když se ho skutečně dotkneme. Když se dotýkáme potřeb lidí, těch skutečných potřeb lidí, tak je to zážitek, vztahový zážitek, jako ty mě fakt vidíš, ty mě bereš opravdu vážně. Já jsem pro tebe opravdu důležitý. Že když zažívá ten druhý s námi, že se skutečně zajímáme o jeho potřeby a dotýkáme se jeho potřeb, tak to vytváří velkou blízkost. A často už jenom tohle samo o sobě se stává takovým jako důležitou, se už naplňuje jedna z takových základních důležitých potřeb a to je právě to, potřebuji, aby se o mě tím blízcí zajímali, aby mě vlastně rozuměli, aby nějak jako šli ke mně. Opravdu ke mně, nejenom, že si sednou vedle mě a vemu si svůj mobil, si čtou noviny. Takže už jenom vlastně tím, že pídíme po potřebách toho dítěte, tak tím hodně přispíváme k tomu, aby mohlo být takové celkově naplněnější a náš vztah naplněnější. Tak, příklad, naše příklady. Když si zase vybavíme ty mé dva příklady, to znamená, jeden je chlapeček, který, nebo sourozené, vlastně to může být i holka, úplně jednoduše, a tíhnu těm chlapečkům, že mám doma. Starší sourozenec, který má tendenci mlátit mladšího sourozence, nějak ho fyzicky napadat, tak to, co jsme zjistili, je, že pravděpodobně může zažívat nějaké jako ohrožení jeho prvenství,
může zažívat ohrožení jeho teritoria a strach, že zase sourozenec přijde a rozboří jeho výrobky, nebo nějakou frustraci z toho, že ten mladší ubírá pozornost maminky. Takže když si položíme tu otázku, a co vlastně je pro něj tak důležitýho, co je to on vlastně jako potřebuje teda, co je teda to, o co mu tak jde? To jsou ty víc lidské otázky, protože ptát se na potřeby je děsně těžký. Odpovídat na to je děsně těžký. Tak když si položíme tyhle ty otázky, tak vlastně nám tam začne vyvstávat, aha, on možná potřebuje, abych se mu víc jako máma věnovala, jenom jemu, aby mě zasměl chvilku pro sebe. Možná potřebuje být opravdu se cítit chráněný proti tomu mladšímu sourozenci, což je takový paradox. Často chráníme mladší proti starším a ono je to často tak, že ty starší potřebují se cítit chráněni proti těm mladším, aby jim nelezli do věcí, aby jim nechávali jejich soukromí, aby jim nebořili výrobky, aby je nerušili, když mají u sebe kamarády a tak dále. Takže možná ta potřeba je cítit se chráněný, cítit se bezpečně od toho mladšího sourozence. A možná tou potřebou je opravdu nějaká jasná, nějaké jasné ohraničení jeho místa, které ztratil s příchodem sourozence nebo s tím, jak sourozenec se začal hýbat po prostoru. Když je to miminu, tak je ještě neškodnej. Takže to možná jsou ty potřeby, které zase jsou individuální. To není mustr na každou situaci pro každé dítě stejný, ale musíme se pídit. A to je to, co vlastně nás výrazně přibližuje vnitřnímu světu toho dítěte. Už to samotné pídění. Když si vezmeme ten druhý příklad, to znamená dítě, které tráví nějak moc času u počítače, nějak moc. A to, co jsme si říkali, že možná zažívá nějakou frustraci v tom vnějším světě, že se o něj nikdo moc nezajímá, možná zažívá nějaké ohrožení tím vnějším světem, tím, že se kolem něj moc rodiče hádá, je nějaké doma napětí, nebo vlastně to, co zažívá, je nějaký pocit méněcennosti v tom vnějším světě, nic se mu nedaří, ale v tom virtuálním světě je king. To je to prožívání, takže když se díváme, jaké možná potřeby jsou frustrované nebo nenaplněné, co je to, co vlastně je pro něj tak důležité a nějak to nejde získávat, a tak to nakonec získává tím pařením nebo časem tráveným u počítače. Takže to, co pravděpodobně možná potřebuje, je nějaký třeba skutečný zájem o to, jaký vlastně je. Možná potřebuje být nějak chráněný od toho, co se děje doma. Nějakou jinou hranici. To, aby to rodičům došlo, že on to všechno slyší, že se o to dotýká. Možná potřebuje v něčem vynikat. Být v něčem jiném. Fakt dobrý a uznaný. Mít nějaké dovednosti, nějaké kompetence, ve kterých může zažívat, že je taky king. Že prostě něco jde. Možná potřebuje prostě normální sociální kontakt, který se mu nedaří jinak naplňovat. Takže to jsou možné, a spoustu jiných samozřejmě, možné potřeby, které to dítě zažívá, nebo spíše právě je jenom pociťuje, ale nejsou pro ně naplněné. No a ten virtuální svět mu to dodává. Takže zase dejte chviličku pro to vaše dítě a zkuste sestoupit po tom ledovci do téhle hlubší vrstvy. A když se chová takhle, jak se chová, zažívá možná to, co zažívá, tak co on možná vlastně potřebuje? Co je pro něj možná tak hodně důležité, že je z toho pak takhle naladěný nebo prožívá to, co prožívá? Co vlastně možná potřebuje. A to, co je vlastně takovou jako základnou toho ledovce, ještě byla poslední pokus nějak posunout, tak, aby vám ten ledovec mohl vyskočit. Nedaří se, nevadí, už to nebudu zkoušet.
Ale on tam vykukuje. Vlastně já bych byla takovým dobrým promítacím plátnem. Počkejte, já vám to tady takhle. Takže teď vám ho takhle ukážu. Podívejte. Na vrcholku nad vodou je chování, pod tím prožívání, pod tím potřeby a pod tím, tak, pod tím vám tam vykukuje slovo zdroje. Co to je? A zdroji nazýváme všechno to, co naplňuje ty naše potřeby. To znamená, když jsem hladová, mojí potřebou je být sytá, no tak tím zdrojem je samozřejmě to jídlo. A když jsem žíznivá, mojí potřebou je být, mít dostatečné množství tekutin ve svém těle, tak tím zdrojem je samozřejmě pití. Tak tam to je snadný a tam ty zdroje víme, že se o ně musíme nějakým způsobem starat a udržovat se a opečovávat je a ve smyslu nějaká plná lednička, nějaká dostupná voda v láhvi, když jdeme na výlet a tak dále. U těch psychologických potřeb je to mnohem méně patrné, co je potřeba udržovat za zdroje. A tím pádem zdroje jsou tou živnou půdou pro naše potřeby. Děti mají mnohem menší možnost zásobovat se zdroji. Jejich přirozenost, tím, že jsou to savčí bytosti a sociální bytosti, tak jejich přirozeností je vázat se na ty nejbližší důležité osoby, to znamená většinou na rodiče, pak na paní učitelku ve školce, najít si nějakého styčného kámoše, nacházet si důležité osoby, vázat se k ním, protože to pouto se stává zdrojem pro mnoho potřeb. Takže to je nějaké přirozené puzení, které všichni máme. A stejně tak se pak v dospělosti nacházet partnera a rodinu, které zase naplňují mnoho našich potřeb rovnou, automaticky. Pak mají děti samozřejmě přirozené puzení, které se týká vrstevníků. Prostě přirozeně výbojově je to po čase začne táhnout do nějakého kolektivu mezi děti, mezi vrstevníky. Ta příroda sama to má zařízené tak, že je to láká, protože zase to začne naplňovat mnoho potřeb, které se začnou objevovat postupně v tom pozdějším věku, v těch 3-4 letech. Každého dítě to je malinko jinak. A stejně tak nás příroda a děti dobře vybavila puzením ke hře. Hra je něco, co umožňuje dětem naplňovat mnoho potřeb. Uvolnit svoje napětí, rozumět věcem, trénovat si nějaké role a trénovat si nějaké věci. A nějak se jako vyznat v tom světě. Ale vůbec vlastně si poskládávat tu vnitřní realitu přes ten vnější materiál. Ta hra sama o sobě je zdrojem pro naplnění mnoha, mnoha potřeb. A děti k ní přirozeně tíhnou. Nepotřebují rovnou Lego a transformery, stačí, když mají klacíky, kamínky a ten materiál oni úplně automaticky přirozeně využijou ke hře. Takže to jsou nějaké takové jako naše výbava od přírody, která nás pudí k tomu se jí věnovat. Jsou to takové přirozené zdroje, které si děti nachází. Ale ne vždycky k ním mají volnou cestu. Ne vždycky ty nejbližší lidi, ti blízcí, ti, na které se dítě váže, se jim opravdu daří být zdrojem pro naplnění těch různých dětských potřeb. Protože možná jsou prostě příliš upracovaní, zatížení vlastním stresem. Možná se prostě rozvádí a tak nadlouho vlastně nejsou plnohodnotným zdrojem pro ty děti. Možná jsou sami v depresi nebo závislí na něčem. Zkrátka, nebo prostě jenom nějakou dobu v nějakém velkém stresu. Jo, takže najednou to dítě vlastně nemá, na rozdíl od dospělého, tu kapacitu hledat jinde. To prostě neumí. Ještě nevidí tu šíři možností. Takže to, kdy dospělák si říká, no jasně, no, tak hold budu muset zajít za někým, abych to s ním probral, za nějakým kamarádem, zajdu za chlapama do hospody a tam to proberu, a protože doma se s manželkou nedá mluvit. Nebo tak si prostě zajedu za nějakým psychologem, nebo hold budu cvičit teďka někam jinam, když tenhle můj klub zavřeli. Máme už nějaké přemýšlení o variantách, vidíme ty cesty, vidíme možnosti, a protože už máme ty zkušenosti, co všechno jde. A dítě ne. Dítě má to, čemu ho vybavila příroda a pak už prostě neví, co a kde hledat. A zvlášť, když vlastně je oslabený úplně základní zdroj, který máme,
když se věci daří dobře na začátku života. A to je nějaká naděje a důvěra. Naděje, že nějak ty věci půjdou, důvěra, že se budu mít dobře, že se budu mít líp. Tak tohle, když vlastně to děťátko úplně nemá, tak vlastně opravdu nepátrá, nehledá a rychle ty věci vzdává, rychle jde do nějaké rezignace, smutku, energie rychle klesá. Takže takhle to mají děti prostě se zdroji jinak než dospělí. Takže zdroje jsou základem pro naplňování našich potřeb. Takže když se dopátráme potřeby, pak už vlastně máme to podstatné a můžeme přemýšlet o tom, aha, tak jak mu to naplnit? Co by mu v tom mohlo pomoct, v té jeho potřeby? Co by mu mohlo pomoct jí naplnit? Jo? To chování, které si to dítě zvolilo, velmi často je takovým náhradním zdrojem. To, že to dítě paří na tom počítači, se stane takovým náhradním zdrojem toho, že někde se cítí uznávaný, někde se cítí chráněný od toho, co je venku, někde se cítí dobře součástí nějaké komunity. A to je takový náhradní zdroj. My vlastně máme tu možnost, ten úkol, pokud chceme to změnit chování dítěte, mu pomoct hledat náhradní zdroje. Ale musíme vědět, pro co. Tam ta potřeba je absolutně klíčová. To, co je samozřejmě hodně důležité, je nějak preventivně o ty naše zdroje pečovat. Protože to je vlastně taková živná půda pro ten náš život. Taková naše zahrada, ze které čerpáme. Když se o ní moc nestaráme a jenom pracujeme, odstřihneme přátelství, odstřihneme koníčky, odstřihneme péči o tělo, tak vlastně zužujeme naše zdroje pro naše potřeby a pak najednou není z čeho čerpat. Pak najednou velmi rychle jdeme do nějakého vyhoření, do únavy, do frustrace, že najednou není z čeho čerpat. A jak říkám, tak u těch dětí je to složitější, že ono je to samotné, nenapadá, že by měli se, nebo to není jejich kapacita myslet na to, obstarávat si svoji vlastní zahrádku. Jo? Oni mají puzení přírodou a k té hře a ke kámošům a k těm blízkým lidem, no ale když nejsou k dispozici, nefunguje to nějak, což už nám třeba přihrává v současnému období karantén, tak neví co jiného. Takže to je trochu úkol taky nás rodičů, jakoby průběžně se nestarat jenom o svoji zahrádku, ale taky o ty zahrádky těch našich dětí. Aby měli dost přátelských vztahů, měli dost prostoru pro hraní, měli nějaké koníčky, které je opravdu baví, měli nás k dispozici, s kapacitou pro ně. To znamená, aby jsme pro ně mohli být funkční. Aspoň jeden z rodičů. Nebo jiný dospělák, když mine. Nebo někdo jiný bezpečný, když mine. A tak dále. Takže zase si zkusme vzít ty naše příklady. A zase vy si můžete přemýšlet o tom vašem příkladu. Když si představíme to dítě, které buší do sourozence opakovaně, není to jednou, ale už je to po x tý a dlouhodobě, tak k čemu jsme došli, je, že možná se cítí frustrovaný, opuštěný tím rodičem, ohrožený tím, že mu brácha bude lézt do věcí a tak dále. Takže jeho potřebou může být opravdu nějaké jako potřeba ochrany od toho mladšího bráchy nebo potřeba být zase viděn tou mámou, jako ten prvorozený a potřeba nějaké ochrany vlastního teritoria, zachování jeho vlastního místa. No a jak to může udělat? Jak mu můžeme pomoct? Co by mu mohlo pomoct naplnit tyhle potřeby? Jinak, než že dá bráchovi facku a bude doufat, že on odejde. Jo? Takže můžeme mu pomoct, a to je ideální, když tvoříme společně. Když ty řešení hledáme společně, ale samozřejmě můžeme, aniž to s tím dítětem probereme, tak zkoušet už něco. Takže můžeme mu pomoct dát nějakou poličku pro jeho výtvory, dokonale vytůněné Lego výtvory, dát někam nahoru, kam ten mladší nedosáhne.
můžeme si nacházet nějaký speciální čas jenom pro něj, kdy mu opravdu zopakujeme, ty jsi můj prvorozený a můj nejstarší syn a jsem moc ráda, že tě mám, a užít si s ním nějaký výsostný čas jenom s ním. Můžu prostě myslet na to, že bráchu zavčasu chytnu, že na to budu prostě víc myslet. A jenom se domluvíme třeba, že jakmile se bude brácha blížit a bude mu to nepříjemný, takže na mě zavolá a já bráchu prostě odnesu. A řeknu, ne, tady je to bráškovo teritorium. A když je větší, dám mu klíč do pokojíčku a se mu zamknou třeba. Takových zdrojů je ohromné množství, jde jenom o to hledat. Tak, aby to bylo pro nás OK a dítě bylo spokojené, bylo to ono. Což poznáme podle lesku v očích, podle takového toho jako, jo, tak jo. Když si představíme to druhé dítě, které už takhle nebude samozřejmě pískat, to je to dítě, které prostě paří hodně třeba. A nějak jsme se dopátrali k tomu, že to, co pro ně může být fakt důležité, je taky někde jinde cítit uznání, být chráněné proti tomu, co se děje doma. Nějak dobře, nějaké dobré ohraničení od toho, co se děje doma. Například, můžeme si představit tyhle dvě potřeby. Takže ty zdroje, které by mu mohly pomoct místo toho, že se zavře do virtuální bubliny, tak může být, že opravdu to s ním probereme ve smyslu, hele, já vím, že se teď doma třeba víc hádáme a asi to slyšíš, viď? Chápu, že ti to je nepříjemný. Tak co bychom mohli udělat, aby to v tu chvíli bylo pro tebe líp snesitelný? Jo, můžeme opravdu se snažit hádat večer s tátou, když to jenom aspoň trošku bude možný. Můžu opravdu pak za tebou přijít, můžeme to spolu probrat. To znamená ho jako ošetřit potom, opečovat. Můžeme opravdu mu říct, že s tím budeme teďka, zkusíme s tím něco dělat, aby měl naději. Aby měl naději, která je důležitým zdrojem pro toto zvládnout tu situaci. Když se cítí, když ta potřeba je cítit se nějak uznaný a cítit se kompetentní někde, nějak, jakkoliv, že prostě jsem v něčem schopnej, něčeho schopnej, tak můžeme opravdu pomoct i v té každodenní realitě nacházet věci, které se mu daří. Hrát s ním hry, ve kterých prostě ukáže, co umí. Ale je to i o tom vlastně se podívat do toho jeho světa, kde on je king. Projevit o to zájem, uznat to a hledat jiné oblasti života, ve kterých ať jsou to nějaké jiné koníčky, nebo společenská hra, nebo to, že najde zajímavou oblast v okolí, nebo to, že uvaří jídlo, který bude prostě dobrý. A hledat jiné zdroje pro tuhle potřebu. Jo, teď sami vidíme, jak se to větví ve smyslu, že to stejné dítě sedící u toho stejného počítače pařící tu stejnou hru může zažívat různé věci, může spoustu různých věcí potřebovat a pak existuje ještě mnohem větší množství zdrojů, které mu to můžou naplňovat. A, takže zase si můžete chvilku dát si zamyslet nad tím svým děťátkem, pokud jste se dopídili nějakých hypotéz, co by možná teda asi potřebovalo, tak jaké jiné zdroje by mu mohly pomoct naplnit takovou potřebu. Přejte si tohle uvažování. Hodně v tom pomáhá, to už je vlastně takový jako tvořivý krok. Takže hodně v tom pomáhá nějaký dialog, ideálně samozřejmě s druhým rodičem. Hele, říkám si, že to naše dítě možná by potřebovalo, aby jsme se mu zase chvilku věnovali sami, jak bychom to mohli udělat, jak se nám to vejde do toho našeho časového harmonogramu naší rodiny, nebo jak to prostě celý zmanageovat. A víc hlav víc ví, rozhodně. Tak teď, aniž se vám to teda, se mi povedlo vám to ukázat, tak jenom takhle zase vám projedu ten ledovec, takhle teda přihlouplým způsobem, ať ho můžete vidět a dobře si ho představovat. Tak a líp se mi to nedaří, omlouvám se. A
Pojďme se teda podívat na to, co, jak si můžeme v praktickém životě zacházet. Jo, máme, už vidím, že povídám skoro hodinu, tak já to zkusím tak jako projet v rychlosti. Teďka jsme si to tak jakoby podrobněji popsali, co vlastně je v hlubinách toho ledovce. A co s tím teď? Jo? Takže když si představíme chování dítěte, které nás táhne k tomu s ním něco dělat, protože je pro nás nějakým způsobem nepřijatelné, náročné, obtížné, ať už pro nás nebo pro okolí, nějakým způsobem dráždivé, tak to, co můžeme vždycky samozřejmě, je to zkusit ovlivnit tím, že na to dítě houknu. Nemá smysl rovnou sahat po trestech, ani odměnách, ani vydírání. To je zbytečný. Prostě má smysl to dítě požádat, popsat, hele, vidím, že tady skáčeš po gauči a mě to fakt vadí, fakt je mi to nepříjemný. No a buď to dítě vlastně to nemá z nějaké hluboké potřeby, ale jen tak vlastně ho to teďka zrovna baví, ale není to založené na nějaké opravdu důležité potřeby pro tu chvíli. Prostě ho to baví, má takový impuls, tak skáče a vlastně nás poslechne, zareaguje, většinou teda jde dělat něco jiného se stejnou energií, ale už nám to třeba nebude tolik vadit. Jo? Tak to můžeme zpevnit tím, že mu poděkujeme a máme odškrtnutou příjemnou situaci ten den jednu z mnoha. Když se to nedaří a to chování pokračuje dál, tak můžeme vlastně takovou jako rychloformou projet si spolu ten ledovec. Můžu si ho buď projet sama v sobě, ve smyslu, že si prostě dopřeju tu klidně půl minutu, to vlastně jako to je věc, to je to dovednost, je to věc tréninku. Nejsme tím vybaveni od přírody, je to opravdu věc dovednostní, něco jako učit se nový jazyk nebo učit se řídit auto. Na začátku je to krkolomné, těžké, musím na ty kroky myslet, ale pak se to zautomatizuje. Jo, je dobré si proto najít svoje vlastní vnitřní slova nebo i slova, která budou jazyk, který bude a nějak korespondovat s vývojem toho dítěte, s vývojovou fází toho dítěte, abychom takhle mohli mluvit i s tím dítětem. Jinak budeme o prožívání mluvit se 4letým dítětem a jinak samozřejmě s 15letým. Jo, ale můžu si udělat takovou jako vnitřní, jako rychlou rozvahu, jako Ježíš, ten tady skáče po tom gauči, co se s ním děje prostě. Jo, takže moje třeba slova jsou, jako co se s ním děje. A ty jsou takový pro mě nejjednodušší, co se s ním asi děje, že on se asi nudí a má přebytky energie. Jo, on snědl čokoládovou tyčinku před chvíli z Mikuláše. A co by vlastně, jo, takže co se s ním děje, to je to prožívání, co by vlastně asi potřeboval, jako o co mu teďka jde, co je pro něj tak důležitý. Aha, tak možná uvolnit to napětí v těle, které v tuhle chvíli má. Jo, nějaký pohyb, nějaké jako uvolnění toho cukru v těle, využití té energie. Nebo možná prostě si užívat sílu, kterou teďka má, nebo užívat si svoje tělo, zažívat sílu svého těla. Jo. Tak si tak jako rychle potom popřemýšlím z ohledu na kontext té situace, takže co je pro něj důležité. A rychle si zamyslím, jestli jsou i jiné varianty, jak si tohle dopřát, aniž nám tady rozbije nový gauč, po kterém teďka skáče, protože to mi prostě vadí. A nabídnu. Hele, vidím, že tady skáčeš, ty máš asi teďka spoustu energie, potřebuješ se vydovádět, viď? A víš to, tak co kdybychom na chvilku jako vyběhli ven? Nebo pojď, já tě tady udělám z polštářů ostrůvky na zemi a pojď zkusit skákat po nich. Nebo můžeme vymýšlet spolu. Jo, takže já si udělám jakoby rychlej sken a už nabízím. To je vlastně nejrychlejší. Ale můžu se samozřejmě minout cíle. Má to třeba jinak. Jo, takže samozřejmě ta víc dialogická varianta je, že ty otázky pokládám jemu. Ta první varianta je lepší u těch malinkých dětí, kde nám to nenaformulujou. Jo, protože co se s tebou děje, už vyžaduje schopnost sebereflexe a to prostě ty děti rozvíjejí celý předškolní věk. Jo. Takže ty šikovné děti, které k tomu vedeme, tak už v těch 4-5 letech nám jsou schopní říct, já chci skákat, já mám spoustu energie, anebo já se zlobím. Jo. Ty 5-6 letý děti už tohle dokážou, když je k tomu vedeme, některé ani v 10 tohle ještě nedokážou. Takže musíme nabízet. A čím je to dítě větší, tím víc se ho můžu ptát nějakými slovy, které jsou pro něj srozumitelné. Pro mě třeba ty slova, jako prostě, co se teďka s tebou děje, a nějaké nabízení toho, zlobíš se teďka, nebo je ti něco líto teďka, tak
to jsou slova, která mě třeba vyhovují v tom každodenním jazyce a s mými syny. A pak vlastně ta rychlá nabídka. Hele, a co bys vlastně teďka rád? Co potřebuješ? To slovo potřebuješ je opravdu složité slovo i pro dospěláka. Takže spíš, co bys teďka přál? Co je pro tebe teďka důležitý? Co by ti pomohlo? Co bys teď rád? Jo? A i když vlastně v tu chvíli máme dojem, že to není ještě ono, tak se toho nezalekněme. Protože když vlastně pomůžeme, když s tím dítětem tuhle cestičku projdeme, dáme mu zážitek, že jsme ho vyslyšeli, že jsme nakloněni tomu mu víc vstříc v tom, co je pro něj důležité, tak to výrazně zvýší jeho ochotu příště nám si víc říct o to, co vlastně je pro něj důležité. Zvýší to jeho naději, že nás fakt zajímá, že je pro nás opravdu důležitý. No a pak můžeme vymýšlet spolu. Aha, tak ty bys, tohle je pro tebe důležitý, jasně. No a jak bychom to mohli udělat? Hele, tohle když děláš, tak mi to fakt vadí. A jak by to šlo jinak. A tam, kde to chování těch dětí je už nějak dlouhodobě náročné, často se opakuje, tak tam myslím, že úměrně tomu, jak je intenzivní to chování, nebo jak dlouho už tady s námi je, tak doporučuji si tomu dát opravdu čas, úměrně tomu dát délku toho přemýšlení. Klidně si to prostě si na to udělejme nějakou chvilku večer, když děti usnou a zrovna nechci sledovat svůj oblíbený seriál, tak si prostě dopřejme tuhle chvilku, jako co to moje dítě. A dopřejme si vlastně nějaké jako zamýšlení se nad tou jeho situací. Vytvořme si nějaké hypotézy, možná zažívá tohle, možná vlastně by potřeboval tohle, jak by to šlo udělat jinak. Ideální je to dělat v dialogu s tím druhým rodičem, pokud ho máme při sobě. Můžeme v tom být spolu. A pak vlastně nabídnout dítěti se o tom nějak pobavit. Nabídnout dítěti. Hele, nějak jsem přemýšlela o tom, že je pro mě opravdu náročný, jak třeba často a dlouho hraješ na počítači, hodně si toho teďka všímám, potřeba bych to s tebou nějak probrat. Jo? I když to dítě do toho půjde s tím, jako to zase bude kázání, tak vlastně mu jako nabídnout vaše úvahy a jak on to vidí, jo? A hledat společně nějaké, jak by to vlastně mohlo mít. To je něco, co můžeme. Můžeme sami v sobě si takhle o těch dětech přemýšlet a vlastně, když si to zautomatizujeme, tak to je opravdu pár vteřinová investice. Když 40krát opakujeme, přestaň, okamžitě přestaň to dělat, potrestám tě, blablabla. To většinou je mnohem dlouhodobější a energeticky mnohem víc vyčerpávající investice, kterou musíme vložit do té situace. A ještě to dělá to, že nás to většinou vztahově vzdaluje od sebe. Když si dáme tu chvíli jako se, takhle jako naskenovat ten, nebo představit si ten ledovec, tý situace toho dítěte, tak je to časově velmi úsporný a hlavně vztahově mnohem prospěšnější. Tak já už se pomalinku chýlím a ke konci v tom, co jsem vám chtěla předat. Určitě jsem zvědavá na vaše otázky a to, co určitě chci zdůraznit, je, že to je model. Je to model ledovce a jako každý model není všespásný a jako každý model má své limity. Prostě je to jenom model, není to cuknutí všech situací, do kterých se s dětmi dostáváme. Nejlíp ten model je využitelný tam, kde opravdu ty děti se něčím trápí, kdy ty děti mají nějaký problém. Jo, taková ta situace, kdy dítě je úplně v pohodě a já mám nějaký problém, tak tam samozřejmě je dobrý si spíš představit svůj vlastní ledovec. Co já vlastně asi teďka zažívám, co bych vlastně potřeboval. Pak je zajímavý dialog mezi ledovci jednotlivých lidí, ale to už tady příliš přetahujem ten model. Ale chci říct, dopřejme si to vnímat tak jako s lehkostí ten model, jako nástroj, který nám může pomoct ve chvíli, kdy se ztrácíme, cyklíme, nerozumíme tomu dítěti a nějak se cyklíme v tom, že my něco chceme a to dítě vlastně se nemění to svoje chování. Tak tam vlastně stojí za to si využít jakoukoliv nit, která nás provede tou mlhou nebo tím zmatkem. A tenhle model může být jeden z nich. Tak.
Jste říkala, že ještě bych využila třeba dva příklady, tak já je rychle projedu a vy můžete zatím vymýšlet u toho své otázky, psát je do Messengeru a věřím, že se ke mně pak dostanou a že je budu moct odpovědět. Ještě jsem si říkala, že bych třeba uvedla příklad děťátka menšího, školkového, které se drží máminy nohy, když má jít do školky a my vlastně to, co používáme, je ale vždy to bude dobrý, prosím tě, když to zvládneš, podívej všechny ostatní děti, jak chodějí. A snažíme se různým způsobem vlastně to dítě přimět k tomu, aby se pustilo nohy a šlo do školky. A my mohli jít do práce. A takže když to zkusíme, ono zareaguje, tak klidně. Jo? Ale když to zkoušíme a ono nereaguje a druhý den je to znova a znova. Takže když si projedeme ten ledovec, hypotetický možný ledovec, takže to, co možná zažívá, je nějaký pocit ohrožení v té školce, že se tam necítí bezpečně. Možná se mu prostě děsně stýská po té mamince. Jo? Možná má strach, to velmi pravděpodobně. Má strach z toho, co tam je. Je to příliš nové, neznámé a nebezpečné tím pádem. Třeba zažívá i něco jiného. Nějakou nejistotu, strach o maminku. A může tam být kdeco. Takže když si představíme těchto pár prožívání, to, co pravděpodobně možná tím pádem potřebuje, je cítit víc bezpečí, když do té školky vstupuje, cítit víc známosti, víc jistoty, cítit to, co potřebuje, je nějaké lano, které ho tam převede, protože je před ním propast neznáma. Jo? A tím zdrojem samozřejmě je ta mámina noha, nejbližším zdrojem, nejrychlejším zdrojem. Ten naplňuje pocit bezpečí, naplňuje potřebu bezpečí velmi, ale když ho mu nechceme dávat nohou, tak stojí za to hledat jiné nástroje. Například se domluvit s paní učitelkou, že bude vstříc tomu děťátku a bude ho vítat s nějakou laskavou otevřenou náručí a pomůže mu přejít přes tu propast nebezpečí a neznáma. Nebo mu dáme nějaký takzvaný, co tomu říká, přechodový objekt, to znamená nějakého něco z domova, nějakého plyšáčka nebo naše korálky, kousek nás, maminky, který mu dá pocit, že s tou maminkou trošku jde dovnitř nebo s tím domovem svým obsaženým v tom plyšáčku, že jde dovnitř do školky. A tak dále. To jsou různé zdroje pro naplnění téhle potřeby. Jo? Které zkoušíme, samozřejmě nikdy nejsme jasnovidní, nikdy nevíme, jestli když použijeme tohle, tak to zafunguje, ale už jsme na stopě. A ještě jeden příklad jsem si říkala, takový závažnější, který právě v tomhle období karanténním se nám hodně v ordinacích objevuje, nejenom v ordinacích, teda samozřejmě se to objevuje víc v domovech dětí, těch dospívajících víc, kdy je víc dětí, které se poškozují, které se sami sobě ubližují. Takže zase tam, když si zkusíme jenom představit ledovec takových dětí některých, tak to, co možná zažívají, je nějaké velký pocit bezmoci. A to říznutí je něco, co konečně může. Možná zažívají velkou zátěž pocitů viny, že za něco jsou vinni, nebo studu, jsem prostě špatný člověk. Možná zažívají nějakou... že zažívají vlastně možná taky nějaké opravdu znecitlivění, že vlastně nic nemůžou cítit, necítí. A když se říznou, najednou konečně cítí. Tak to je to prožívání, když se díváme na ty potřeby, no se olevlníš, co pravděpodobně potřebují a nedostává se jim to, tak je možná nějaká jako úleva od nějaké zátěže toho, jaké jsou, možná nějaké přijetí toho, že takový, jaký jsou v pořádku, možná nějaký zájem o jejich svět, aby mohli cítit, možná jakékoliv jako dopřát si cítit bezpečně, moc cítit to, co cítí. A tak dále, tam může být mnoho potřeb, které většinou teda u těchto dětí dlouhodobě nebo opravdu velmi akutně jsou nenaplněné. To, co se pak může samozřejmě stát tím jiným zdrojem, než to samotné sebe, poškozování, tak je skutečný zájem o to dítě, pomoct mu se cítit lehčeji,
pomoct mu se vypovídat, pozdílet, pomoct mu zpracovat pocity, které má, od kterých se radši znecitlivuje. A většinou samozřejmě v tomhle místě pomůže taky terapie, která je proto, ten terapeut je proto lépe školený. Ale samotný zájem o vnitřní svět toho dítěte určitě půjde ruku v ruce s nějakou spotřebou těch dětí. Protože často jsou osamělí v tom svém utrpení. Tak to jsem teda vzala takový jako tvrdší oříšek na závěr. Ale tak, ledovce jsou různé. Chování dětí je různý. Ještě střípeček k té současné době. Takže po tom všem, co jsem teďka říkala, když si představíme, co s dětmi, samozřejmě nejenom s dětmi, ale teď máme ty děti na tématu dne, co s dětmi dělá ta současná karanténa, tak to, co to dělá, je hlavně vyschnutí nebo zmizení těch ostrůvků zdrojů pro ty děti. Jo, nemůžou být v kontaktu s kamarády, jak by potřebovali, obzvlášť, že ta karanténa byla úplná, museli být doma. A nemohou chodit na své kroužky, nemohou zažívat svoje kompetence a schopnosti, dovednosti na kroužcích. Nemají dost prostoru pro vybití, protože ještě jak teďka začíná být podzim, zima, tak jsou stažení domů. Nemají dostatek prostoru pro to se skutečně dobře učit a mít nějaký řád, systém, strukturu, obzvlášť, že to jelo všechno jenom online, ta výuka. Mnohem je ohroženější teďka jejich pocit bezpečí ve světě, protože svět kolem nich se bojí a oni se pak taky bojí. Takže pocit bezpečí a potřeba cítit se bezpečně, chráněně je teďka oslabená. Takže rodiče jsou přepracovaní, vyřízení, úzkostní nebo samozřejmě nemocní taky. To potřeba, která je velmi v současné době ohrožená, tak je potřeba vlastního teritoria, klidu od druhých, soukromí, potřeba oddělovat dobře, a to se týká samozřejmě víc rodičů, potřeba oddělovat práci a domov, soukromí, potřeba si odpočinout od sebe vzájemně, nějaká ta vzdálenost. Tohle všechno je teď frustrovaný. To znamená, že přirozeně se tím pádem cítíme mnohem víc frustrovaní, naštvaní, podráždění, rezignovaní, otupělí a taky ve větší beznaději a úzkosti samozřejmě a tak dále a tak dále. Takže podle toho také odpovídá tomuto chování, se kterými teďka se vozívá mnohem více rodičů. Je to doma prostě náročnější často. Naopak v některých domácnostech to, co se děje, je, že konečně jsou rodiče doma, konečně mají na děti čas a jakoby ty zahrádky se zazelenaly, protože rodiče mají víc času na děti a vlastně ta situace přiměla být spolu a mohou být pro své děti tou plodnou zahrádkou. Takže může to být tak i tak. Takže to je vlastně moc důležité v tomto období hodně přemýšlet o tom, o jaké zdroje naše děti přišly a jakou alternativou, co by mohlo být tou alternativou pro ně. Jak to dělat jinak. No a protože za týden už jsou taky Vánoce, samozřejmě nevím, kdy se díváte na tohle video, ale pokud jste teďka v tom předvánočním čase, tak to, co mi nejde nezmínit, je, že to, co vlastně Vánoce často sebou přináší, a myslím si, že v tomhle období by to mohlo být ještě intenzivnější, že přináší nějaké očekávané chování, jak bychom o Vánocích k sobě měli být, jak bychom měli být k sobě hodní, vděční za dárky a jinak, štědří. Vždyť jsou přeci ty Vánoce. Jakoby se zesílí tlak na chování, zesílí se norma, očekávaná vánoční norma. Měli bychom se navštěvovat jako rodina, neměli bychom se hádat, měli bychom dělat věci spolu. A takže čím více zesílí tlak na chování, samozřejmě víc frustrace nám bude přinášet to, kdy to chování tak nebude možné. Takže mám takovou jako výzvu předvánoční. Nezaměřujeme se teďka na chování, ale spíše na ty zdroje. Co bychom mohli spolu rozšířit za ty zdrojové zahrádky, co bychom mohli si nadělit za možnosti. Včetně možnosti spolu nebejt chvíli. Každý si vyrazí nějakým směrem. Každý si udělá vlastní cukroví. Nebo dáme si prostě čas od sebe na chvilku,
nebo jakýkoliv jiný, jakékoliv jiné zdroje, které v tuhle chvíli jsou vyhaslé, nebo prostě navštívíme toho kámoše. Uděláme to nějak, jakkoliv. Jo? Takže spíš tu vánoční pozornost směřovat do roviny zdrojů, do té nejhlubší roviny. Tady vidíme trochu zdroje, číhají tam na nás. Do roviny zdrojů, než do roviny očekávaného chování. Ať nejsme zbytečně zklamaní, frustrovaní a zbytečně se nerozcházíme v tom, jak jsme, co je pro nás možné. Tak. A samozřejmě tenhle ten můj příspěvek je takový příspěvek do té rodičovské zdrojové zahrádky. Ráda bych, aby vám to mohlo pomáhat a v tom se cítit rodičem s větší mocí ve smyslu, že více můžete, více možnostmi, že více můžete reagovat na dítě, nemusíte zažívat tolik bezmoci, více můžete pomáhat vašemu dítěti ve výsledku se chovat lépe a jinak a přiměřeněji. A pokud samozřejmě byste jakkoliv se chtěli dále rodičovsky rozvíjet, tak a to, co určitě chci zmínit, jsou nějaké projekty, které myslím, že jsou velmi zdrojové pro rodiče. A jeden projekt je Rodičovství jako cesta, který najdete, no, tak to je přesně ono zase, tak tady to mám pro vás připravené, tak já to takhle rychle projedu. Rodičovství jako cesta, což je projekt, který jsme vytvořili s manželem a kde procházíme jednotlivé varianty, jednotlivé fáze vývoje dětí a jak se vyvíjejí jejich potřeby, jak se vyvíjí rodičovství v jednotlivých fázích vývoje dětí. A pak jeden moc, si myslím, podpůrný projekt je Rodičovská posilovna, kde Ivana Štefková s mým manželem Honzou Vávrou, Ivana je velká odbornice na odolnost, na rozvoj odolnosti rodičovské, takže to je velmi projekt, který posiluje rodičovské zdroje tím, že jsme odolnější. Pak určitě chci zmínit projekt Výchovy bez poražených, což jsou kurzy rozvoje rodičovských dovedností, protože čím jsme nějak dovednější v tom reagovat na děti nějakými formulacemi tak, aby tomu ty děti mohly rozumět, tak tím máme více jednoduchých situací v tom našem rodičovství. A to, co určitě chci zmínit, je sbírka, která teďka probíhá přes Donio, sbírka Hlavu nad vodou, což je sbírka na psychoterapii pro rodiče v nouzi a pro lidi, kteří se ocitli v nouzi, ale tady v tom projektu, ve kterém teďka spolu jsme, v tomhle povídání jsou důležití právě ty rodiče, jejich zdroje jsou v tuhle chvíli hodně vyschlé, hodně nedostupné. A aby mohli být oni zdroje pro své vlastní děti, tak potřebují podporu. A psychoterapeutická podpora je cesta. Poradit se s psychologem je cesta, tak toho využívejme, že jsou tady pro vás, pro nás a jsme tu pro vás, takže neváhejte se nechat podpořit. Tak, myslím, že už jsem toho řekla spoustu, hodinu jsem nezvládla, povídala jsem hodinu 20, ale teď už se těším na vaše dotazy a já jdu na mail a budu doufat, že se ke mně nějakou šikovnou cestou dostanou teďka. A už tady mám nějaké dotazy z chatu. Tak, takže já budu číst. Tak a uvidíme, co z nich zvládneme a co bude jak možné zodpovědět. Tak já tady jenom přepnu. Tak, no vy tady vidíte moji pravou barvu šatu. Tak, první dotaz je hned dotaz, který samozřejmě je velmi náročný s ohledem na tu situaci. Dobrý den, zajímal by mě váš názor na to, když se dítě, teenager, pokusí o sebevraždu. Jo, takže když dítě se dostane do situace nebo jeho chování se dostane až na takovouhle hranu, kdy si sahá na úplně svoji vlastní základní existenci, tak pravděpodobně úplně vyschly všechny jeho rybníčky zdrojů. Pravděpodobně v nějaké důležité potřebě už nevidí naději. Nemá ani ten bazální základní zdroj a to je zdroj naděje, že něco může být jinak. Jo, tak to samozřejmě není něco, co už vyřeší sám rodič. K tomu samozřejmě je hrozně důležitá odborná pomoc psychiatra, odborná pomoc psychoterapeuta, který právě pomůže tomu dítěti se vyznat v tom,
co vlastně zažívá, že musel sáhnout až k takovému rozhodnutí nebo pokusu, co vlastně potřebuje, co je pro něj tak důležité. Jo? Někdy vlastně je to potřeba, která se může dospělákům zdát banální, ale pro to dítě absolutně klíčová. Jaké zdroje bychom pomalu mohli pro to dítě tvořit, aby se mohlo cítit lépe. A většinou ten základní zdroj, který v tu chvíli, bez kterého to jde těžko, je ten zdroj naděje. To znamená, můžu věřit, že se můžu mít lépe. Můžu mít naději, že mě svět porozumí, že mi vyjde vstříc v tom, co je pro mě důležité. Ale většinou právě taková intenzita rozhodnutí, intenzita chování už vyžaduje odbornou pomoc. Protože pravděpodobně to není impulzivní. Pravděpodobně k tomu vedla nějaká cesta, kde už ten rodič mohl být k dispozici, ale z různých důvodů se to nepovedlo. Jo? Takže terapeutická pomoc je ta nejlepší, si myslím, v téhle chvíli. No, pak otázka, která myslím, že přesně vypovídá o realitě nás rodičů. Kde brát čas, když mám, a teď je to ve slovenštině, tak já radši to budu překládat do češtiny, aby vám nekomolila váš krásný jazyk. Kde brát čas, když má den 24 hodin? Od 6 hodin vstávat, zavést děti do školy, od 8 hodin práce, od 16:30 domov a potom obstarávat jídlo, povinnosti do školy, obstarávat vlastně vlastní potřeby sourozenců, uspávání, vlastní hygiena, je půlnoc a padnu do postele a ráno znovu. Jo, to známe. To je náročný, je to děsně náročný. A absolutně v tom s vámi soucítím. Takže to, co vlastně, to je realita. A v rámci téhle reality se vlastně jako dopřávat, hledat ty ostrůvky toho, kde můžu aspoň na chvilku vydechnout, kde můžu aspoň na chvilku být se sebou. A to jsou minutové záležitosti, jo? To nemusí to znamenat, že jdu na půl dne si do wellness, ale že si dopřeju vanu, která, nebo sprchu, kterou fakt si užiju, ve smyslu, že ji procítím, že si uvědomím, jako teď chvíli můžu. Ale tohle je oblast, ve které se velmi dobře právě věnuje Ivana Štefková s Honzou Vávrou v rodičovské posilovně, protože jakoby cítit se vnitřně posílená v té realitě rodičovství je fakt dřina. Všichni, kdo jsme rodiče, to víme, že cítit se plní energie, plní naděje, optimismu a mít sílu na zvládání svých věcí, domácích věcí, pracovních a ještě těch dětských, že to je opravdu dřina a že to vlastně často nejde. Takže tam bych doporučovala rodičovskou posilovnu, která nám pomůže opravdu pracovat se zvýšením té vnitřní odolnosti a vnitřních zdrojů v té úplně každodenní realitě. Protože to opravdu není o tom, že si dopřejem lázně. To ne. Myslím, že všichni víme, jaké jsou možnosti, ale bohužel tohle zase, to je další otázka, zase bohužel se omlouvám, překládám do češtiny, abych to úplně nekomolila, ale bohužel nároky běžného života a zabezpečení živobytí je též vysilující. Jak by to bylo jednoduché, nebylo by plně pora. Teď se omlouvám. Takže to jde jenom v ideálu. V ideále dostatečného počtu přítomných dospělých. Babičky a často ani tatínkové v dnešních rodinách nejsou. Jo. Přesně tak to bohužel je. To je realita, se kterou musíme pracovat. Takže tyto zdroje nejsou dostupné, nemá smysl se o ně snažit, pokud nejsou dostupné. Nemáme babičky, dědy, prostě jsou mladí, pracují, nebo jsou daleko, nebo už nežijou. A musíme vlastně, tam je podstatné opravdu je si být vědomí těch potřeb a hledat jakékoliv jakoby drobné zdroje, aspoň pro jakoby nějaké jakoby drobné sycení těch potřeb. Ale často u těch dětí, a tak, jak s nimi pracuji v praxi, tak to slyším v podstatě denodenně, jo? Že to není o tom, že ty děti mají všechno, co potřebují, ale že ta bazální potřeba je, aby se o ně někdo fakt zajímal. Aby byli vyslyšený, aby je někdo bral vážně, aby to mohli říct, aby si mohli zanadávat anebo poplakat, že něco prostě nejde.
Jo, a to už je hodně. Takže určitě to není o tom cítit stále všem, všechny jejich potřeby. To nejsme roboti, nežijeme v ideálním světě. To, na to si počkáme do nebe, nebo do ráje, nebo nevím kam. Ale tady v realitě to tak prostě nefunguje. Ale to, co můžeme cítit, je opravdu potřeba nějakého zájmu. A potřeba nějakého dostatek vnímání toho, že jsme v tom spolu, v tom životě. Jo? A to zase nevyžaduje tak moc energie. Je to spíš věc rozhodnutí, než toho, že tomu musíme věnovat hodiny a hodiny. No. A hledat spolu, jak by to šlo jinak. Zapojíme, ty děti se do toho opravdu od těch 5-6 let, v nějakých situacích už i dřív, i 4letý děti, zapojíme do toho přemýšlení, hele, jak by tohle šlo, tohle bohužel nejde, já vím, že je to pro to je důležitý, na mobil prostě nemáme, chápu, že by si chtěl být ve spojení s kámošema, a tak jak to dělat jinak. Pojďme o tom spolu přemýšlet, protože já prostě nevím. No, zapojíme je do toho. To je úžasný, hrozně důležitý trénink do života. Jak řešit situace, které prostě jsou těžké. Tak dále tady další otázka. Zdravím, Aleno, máte zkušenost, že by se problém s mladším sourozencem, jsou společně vždy a všude. Starší chodí do školky, mladší je doma s mámou. Mohl projevit, že by se problém s mladším sourozencem mohl projevit separační úzkostí staršího vůči matce? Ano, ano. Odejde například pro něco do sklepa, stojí vedle auta a není uvnitř a starší dítě je panické, že ta maminka není. Projevilo se to nyní ve věku 4,5 let, mladšímu je 2,5. Když zůstává ve školce, tak neřeší odchod maminky. Úzkost se projevila například u babičky, kdy byly sourozenci i se sestřednicemi u babičky a ona šla do sklepa a tento chlapec měl záchvat paniky, kde je babička. Děkuji za nápad. Možná je to na konzultaci přímo u psychologa. Možná jo, protože takhle, když přemýšlíme, já vám vlastně dávám nějaký jako návod v vozovkách, model, jak přemýšlet o těch jednotlivých situacích, ale já vlastně tam s vámi nejsem ve smyslu, že bych potřeba mnohem mít informací, abych s vámi mohla ten ledovec dobře projít. Jo? V tuhle chvíli budu si vymýšlet. Jo? Takže to, že dítě zažívá separační úzkost ve smyslu úzkosti z odloučení, to může mít různé důvody. Takže to, co zažívá, jo? Takže už máme, jeho chování je, volá, nechce být samo v pokoji a volá, halo, já chci jít s tebou, já tady sám nebudu. Prožívání, už máme rovinu prožívání, je to nějaká úzkost, nějaký strach velikánský strach, zaplavující strach, zaplavující úzkost. Takže se pojďme dívat do toho, co vlastně potřebuje. Jo? Potřebuje pravděpodobně nějakou možná, dobře, nevíme samozřejmě. To, co pravděpodobně potřebuje, je nějaká jistota, že tam nezůstane dlouho sám. Jo? Potřebuje možná nějaký kontakt udržet, protože se mu ztrácí. Potřebuje možná nějaký jako opěrný bod v té realitě, když je tam sám, aby se měl čeho držet, aby se nepropadl. Nevím. Jo? To je o nějakém opravdu už ponoru do té situace, což buď zvládneme sami, a nebo u těch složitějších věcí opravdu, tohle je funkce psychologa, jo? To je funkce poradce, dětského psychologa, rodičovského poradce, aby nám vlastně pomohl zvenku, nás vlastně trochu jako odkoučoval v tom, se podívat na tu situaci v kontextu toho, v čem žijem, jo? Protože to není o věštění, ale o nějakém opravdu jako skládání si střípků té situace v nějaký smysluplný tvar. Jo, a pak samozřejmě hledáme, jak mu to doplnit. Jo, prostě může jít s námi. Protože už jenom to, že vlastně uznáme tu jeho potřebu, tak mu ohromně ulevíme. Že mu neříkáme, ale prosím tě, jsi ten velký, podívej, malej se nebojí, velký, ty jsi velký brácha a přitom se tady jakhle bojíš. Tím mu nepomůžeme, tím mu vlastně ještě bereme naději, že to může být lepší. Vytváříme mu zážitek toho, že mu vůbec nerozumíme, což zesiluje úzkost a zesiluje pocit osamění. Jo? Takže už jenom to, že mu řekneme, já vím, je to pro tebe nějak těžký, ty se tady hodně sám bojíš, že by ti pomohlo, kdybys tady nebyl sám, abys mohl být s někým, já to chápu. Už tohle něco udělá, prospěšného pro to dítě. Jo? Takovou úlevu, jako jo, ona mi rozumí, ona mě vnímá, ona mě bere vážně. Ale samozřejmě to jde jenom někdy. Tak.
Další tady máme. No, se mi tady rozjela taková poradna, prosím vás, to bychom tady možná byli dlouho, takže spíš to vnímejme, ty jednotlivé dotazy, jako ty různé příklady z praxe, na kterých můžeme trénovat a využívání tohohle modelu. Jo, protože já tady v tuhle chvíli nespasím všechny vaše životní potíže s dětmi a nespasím vaše rodičovství, ale můžu spíš nabízet vlastně takové jako nahlas přemýšlení s aplikací tohohle modelu na ty různé situace. Takže spíš to berme takhle, protože tady nejsem od toho, abych vyřešila všechny vaše rodičovské problémy. To by bylo super, kdybych to uměla, ale neumím, neumím. Tak, ale můžeme takhle spolu trénovat využívání tohohle modelu. Prosím, poradíte, jak se čtyřletým synem, který si kouše nechty? Trvá to asi rok. Začalo to možná z nějakého napětí školka, ale už to vypadá spíš jako zlozvyk. Ano, ano, přesně. Kousání nechtů je jeden ze zlozvyků, který se zafixuje. A to, co to vlastně velmi často to kousání nechtů jako umožňuje, to, co ty děti zažívají, jejich tělo zažívá, je nějaké napětí, je přetlak. Ale je taky to potřeba být jako sám se sebou, něco si sám sobě, jo, jakoby je to takový ten kontakt sama se sebou. Takže to, co ale často zažívají, je nějaké napětí, které velmi často je spojené s nudou. Velmi často ty děti si koušou nechty, když se nudí. No a nebo když jsou v nějakém napětí, úplně typicky, když koukají na pohádku, hlava jede naplno, prožívání vnitřní jede naplno, ale tělo je vlastně nehybné. Jo? Takže tohle je jako varianta, jak si uvolňovat napětí, stres. Takže se to stane vlastně takovým jako náhradním zdrojem pro naplnění potřeby uvolnění, péče o sebe, zaměstnání se, zaměstnání toho těla, když ta hlava jede naplno. Jo, takže a ten zlozvyk znamená, že se to zafixovalo, že se to stalo takovým zafixovaným zdrojem pro tuhle potřebu. Jo, takže zase, když známe tu potřebu, nebo tušíme tu potřebu, tak zase můžeme hledat, jak jinak ho můžeme, jako jinak mu můžeme dopřát nějaké uvolnění. Jo? A jak jinak taky mu můžeme pomoct jako zvýšit kontrolu nad svým tělem. A to už samozřejmě zase jsou plné diskuze na internetu, různých návodů, co zkoušet a jak dětem pomoci zbavit zlozvyku, nebo je to zase na psychologa, nám může poradit nějaké typy. Jo, ale zase jenom trénujeme na tom jako používání toho ledovce. Tak další, pokud má matka tříleté dítě a nově narozené miminko, tříleté dítě na mimino žárlí. No jasně, jasně. Matka si potřeby dítěte uvědomuje, snaží se dávat mu extra čas, extra pozornost, to ale nestačí. Dítě odmítá pozornost otce a babičky a chce pozornost jen a jen od matky. Co s tím? Chybí tam hranice, které si má matka zvýraznit? To většinou není potřeba dítěte hranice, to je potřeba tý mámy. Jo, mít nějakou jako hranici, jak to říct, abych si udržela aspoň nějaký klid sama pro sebe, nebo abych měla vůbec taky nějaký jako prostor pro sebe. Jo? A když to dítě stále chce být se mnou, tak to překračuje většinou máminý hranice. Dítě v tuhle chvíli většinou nepotřebuje hranice. Ono potřebuje ujištění, že máma mu zůstává, protože většinou s příchodem sourozence, miminka, ta máma nejenom fyzicky vymizuje, ale i mentálně. Najednou se jakoby tou pozorností směřuje jinam, věnuje se někomu jinému. A toto dítě prostě zažívá jako opouštění, zažívá to jako, že o tu mámu přichází. Proto se nedá máma snadno nahradit v takové situaci tátou nebo babičkou, protože to dítě potřebuje mámu a o tu přichází. Jo? Takže tam je samozřejmě to věc nějaké adaptace na tu situaci, aby vlastně, protože to dítě to, co zažívá, je ohrožení, že přichází o mámu. Jedna z mnoha variant, zase já tady nevěštím, nevím přesně, jak je to u vás, ale může možná hypoteticky zažívat to, že přichází o mámu, že mu mizí, že se mu ztrácí. Takže jasně, je to o tom nějak vlastně si ověřit opakovaně, že máma tady pro něj je, že ho bere vážně, že ho slyší. A celkově si prostě taky zvyknout na tu situaci. Protože když je situace příliš nová, ve smyslu
měsíců a týdnů, týdnů a měsíců, kdy to dítě zažívá něco úplně nového, tak tou potřebou, která zatím může být, je taky se vyznat v té nové situaci. Jo? Potřebuje čas na adaptaci, potřebuje čas na, na to, aby si to všechno sedlo, to známe. Že než se nový tvar rodiny jakoby usadí a všichni se nějak sklidníme, tak to trvá měsíce. No a pak přijde to, že to, ten sourozenec se začne hýbat a je to všechno zase ještě rozvorané novým ohrožením. Takže o moc víc nemůžete. Nemůžete o moc víc, než tomu dítěti být k dispozici na střídačku. Zároveň občas říct, já fakt nemůžu. To je v pořádku, ono to zvládne. Mít ten výsostný čas s ním. Zapojovat ho, pokud chce, zapojovat ho do péče o miminko, aby se mohl cítit jako ten velký brácha, který je důležitý, ne že je daný stranu, ale je důležitý. Hledat varianty. Jo, je to vlastně, stále je to o tom, vím, co je pro něj důležité, hledám varianty, jak to jde a dělám, co můžu. To neznamená, že jsem stoprocentně dokonalý robot, který naplní všechny potřeby svého dítěte a okamžitě. O tom to není. Jo? Jde o to vlastně mít nějaký nástroj ve chvíli, kdy už nějaké chování je moc dlouhodobé a jakoby cítit se necítit se tak ztracený, cítit se, že vlastně vím, o co jde a hledám, prostě hledám. Hledáme spolu. Někdy to prostě chce čas a někdy hod to jinak nejde, ale zase, když o tom spolu víme, tak nás to nerozdělí, ale nějak jsme v té těžké chvíli spolu. No. Opravdu to není o tom naplnit všechny potřeby všech hned. O tom to není. Tak, já si budu muset dát taky nějakou hranici tomu přicházení těch otázek. Mám tady ještě, máte tip na to, jak reagovat na dítě, které ve školce opakovaně kouše ostatní? Jo, to je taková jako takové téma, které běžně řešíme. Je to hodně téma, které souvisí i s tím, co opravdu dítě zažívá ve školce. Jo, hodně často děti koušou ve chvíli, kdy se nemůžou vyjádřit jinak. Jakoby to kousání je nástrojem, jak naplňuje svoji potřebu se vyjádřit, se domluvit. Jednoduše řečeno domluvit, nebo to kousání jako zjednodušený způsob domluvání se. Vyjadřování svého názoru nebo příspěvku do diskuze. Je to prostě ten jakoby primitivnější způsob, jak dám vědět o tom, co já chci. Jo? A to samozřejmě velmi pomáhá. Ta potřeba, která zatím je potřeba se vyjádřit často, nebo ochránit prostor, nebo aby dát světu najevo, že tu jsem, nebo že to po kontaktu. Ale bohužel to dítě vlastně nemá k dispozici jiné nástroje, protože zatím neumí dobře říct, hele, pojď si se mnou hrát, nebo nech mě bejt, nebo na mě už je toho moc. Jo, to je prostě těžký. Takže vlastně tam je strašně důležitá funkce paní učitelky, toho dospěláka, který může to dítě zavnímat a může říct, a co se to tady děje, co bys teďka rád, Pepíčku? A zlobí tě tady Maruška? Taky to spolu zkusíme říct. Ale kousat prostě nesmíš. Jo, já ti vždycky pomůžu to říct tý Marušce, vždycky za mnou přijď a spolu jí to řekneme. Jo, vlastně to neznamená, že tohle hned zafunguje a dítě okamžitě přestane kousat, ale bohužel my doma nepořešíme, že dítě ve školce kouše. My můžeme pomoct se na to dítě nějak, jako, nějakými šikovnými otázkami, zkusit zjistit, jak se vlastně ve školce má, a co se mu tam děje, jak si tam má kamarády, jak si hraje. Když neumí mluvit, tak to moc nezjistíme. Ale můžeme co nejvíc nainvestovat do kontaktu s učitelkou a zkusit ji opravdu namotivovat k tomu, ať nám chvíli ty situace sleduje a spolu o nich přemýšlet a spolu hledat to, jak jinak se může vyjadřovat. Tak, máme tady ještě něco, no máme. Tak, to už bych dala jako poslední. Teď tady chvíli něco není dalšího, tak už bych to brala jako poslední otázku. Když chlapec zrcadlí chování otce k matce tak, že mamince nadává v 5 letech a používá nepřijatelná slova, která slyšel od otce, může jít o vyjádření vůči matce, o vyjádření vůči matce, neberu tě, nerespektuješ sama sebe.
jak přímo reagovat ve chvíli nadávání. Jo, jo. Takové opravdu velmi jako komplexní otázky, na které je mi hrozně líto odpovídat zkratkovitě, protože si zaslouží víc péče a víc prostoru. Jo? Takže pokud vás to opravdu trápí a nějak to trvá, tak zase neváhejte klidně jenom na jednu konzultaci oslovit nějakého dětského psychologa, poradce rodičovského, prostě to víc probrat. Jo? Protože takhle ve zkratce můžu opravdu zdůraznit to, že je důležité a to, co ty děti vývojově rozhodně potřebují, je vědět odsamcať po camcať. Lidově řečeno, to znamená, potřebují vědět, co ještě je přijatelné, aby jsme s nimi byli v dobrém vztahu a co už není přijatelné. Co je přijatelné chování, když chtějí být součástí skupiny a kolektivu a co už není přijatelné. Když bude nadávat v kolektivu dětí, tak ho za to nebudou mít rádi, autority se na něj budou zlobit. Takže to, co je vývojovou potřebou určitě, aniž je to, a není to třeba úplně na prvním místě, ale někdy jo, tak je opravdu mu říct a dost, tohle už ne. Tohle fakt se mi nelíbí, že mi říkáš. Není mi to příjemný a nechci, abys mi tohle říkal. Jo, takže nějaké jako vymezení toho, co je OK a co už není OK. A pak samozřejmě, jo, což je taky samozřejmě o našem ledovci, rodičovským, mateřským. Ale pak se můžeme vlastně zkusit jako podívat na to, co vlastně se děje, jako o co mu jde, jestli jde o to, aby nám, jestli to, co zažívá, je, že si s námi hraje, nebo že zažívá se opravdu nějaký vztek, frustraci vůči nám, že se mu opravdu něco nelíbí, nebo zkouší, experimentuje s náma, zkouší, co uděláme, protože prostě potřebuje testovat hranice, co může a co už ne. Nevím, jo, to už vlastně je hodně jako otázka, která se týká toho, v jaké situaci skutečně spolu jsme a podle toho hledat, jak jinak mu to můžeme dopřávat, aby nám nemusel nadávat. Ale samozřejmě, když se to fixuje tím, tou nápodobou, když se to fixuje tím, že takhle se to doma běžně dělá, tak je strašně náročné pro to dítě pochopit, že někdo to může dělat a on ne. Prostě se to fixuje. Děti se učí primárně nápodobou a učí se, jak se k sobě vzájemně chovat. Takže to je asi opravdu spíš na konzultaci. Žádné další otázky. Takže pro tuhle chvíli vám moc děkuji za vaši pozornost. Pokud jste se mnou došli až do tohohle momentu, tak vám moc děkuji za tu pozornost vaší. Tím samozřejmě získává tohle moje povídání nějaký význam. Když bych ti mohla přispět k tomu, aspoň ždibíčkem přispět k tomu, že budete mít nějaký nástroj vyznat se víc ve svých dětech, a víc mít nějaký nástroj, jak jim víc porozumět. A udělá to, že se s dětmi budete moct tím pádem v nějakých situacích cítit blíž k sobě. Ne ve všech, ne stále, ale občas, aspoň občas. A dětem to tím pádem zvýší opravdu pocit, že o ně fakt máte zájem, že jim fakt rozumíte a že jste na jedné lodi a na jednom břehu. Tak tahle investice energetická do tohohle povídání se vyplatila a měla smysl. Vám moc přeju být k sobě laskavý, protože všechny tyhle věci se prostě musíme učit. Jsou to dovednosti. Není to něco, čím by nás příroda přirozeně vybavila. Musíme do toho opravdu vložit nějaké úsilí a musíme mít zdroje pro tohle úsilí. Takže moc vám přeju hodně laskavosti k sobě tím to zkoušet. A laskavosti ke svým zdrojům, ke svým zdrojovým zahrádkám, že bez nich, když nejsou bohaté, tak je těžké být zdrojem pro své děti. Těžké rozvíjet něco nového. Přeji vám příjemné svátky, laskavé svátky, zdrojů plné svátky, pokud to jenom trochu bude možné. A mějte se co nejlépe se svými dětmi v rámci možností. Naschledanou.